Já bych si dovolil tímto přivítat profesora Moldána, ředitele Centra pro otázky životního prostředí, který by pronesl jaksi úvodní slovo naší konference. Takže děkuji za slovo. Já bych chtěl velmi stručně uvést, proč se tahle konference koná a jaký jakou má širší souvislost. Souvislost to má s dohodou pražských vysokých škol, kteráž to tady je napsaná, to znamená, že to je tedy taková, jmenuje se to rámcová dohoda o spolupráci pražských vysokých škol v environmentálním výzkumu. Tam je napsáno, že navazuje na tradici dohody z let 2006 až 2010, ale ve skutečnosti my jsme v první fázi této dohody vlastně zahájili už někdy v roce 1994, tuším, jestli si to dobře zpamatuju, asi tak. A měli jsme nejdřív takovou ctižádost žádost, což je, že se pražské vysoké školy v té době, teda jich bylo pět, v současné době je samozřejmě daleko víc, které se zabývají environmentálním výzkumem nebo vzděláváním, ale my jsme ústali u těch pěti, to hned ukážeme dál. A měli jsme takovou představu, že zejména se budeme zaměřovat na otázky studijní, to znamená, že jsme chtěli vytvořit takový soubor přednášek, kurzů, které by bylo možno nabízet v rámci právě těch všech škol. To se do určité míry povedlo, do určité míry nepovedlo. To, co se nepovedlo, je v tom, že přeci jenom vysokoškolský zákon a pravidla jednotlivých škol neumožňují dosti jednoduše, aby student si zapsal na nový VŠE kurz a pak prostě říkal na přírodovědě, že teda tady absolvoval ten kurz, koukejte mi dát nějaký kredity. Takže to jako není všechno tak jako jednoduché. Nicméně v některých případech přeci jenom to funguje, ale ne úplně hladce. A my jsme tedy v poslední fázi, jsme tady vidíte, že je tedy ta druhý malinký odstaveček, že jsme si říkali, že bude dobré, když se dokážeme vzájemně informovat o tom, co se děje ve vědeckém výzkumu v oblasti environmentální, a výsledkem je právě tento seminář, protože jsme se domluvili v rámci této dohody, že bychom jednou za rok, čili ne zase až tak příliš často, pořádali takovýto odborný seminář, který by měl mít vždycky na starost jeden z těch účastníků dohody, to znamená jedna z těch škol, a jelikož jsme tak nějak to iniciovali, tak jsme řekli, dobře, tak uspořádáme ten první seminář, což je právě dnes. A uvidíme po zkušenostech dnešních, jestli ten formát nějak zopakujeme, nebo to trošku pozměníme. To, myslím, je jednou z otázek, kterou můžeme na ní odpovědět po dnešku. Jinak tam ta další řádka, že v platnosti v roce 2013, no to samozřejmě má takové technické trošku složitosti, že to podepisují rektoři jednotlivých škol a oni nejsou úplně vždycky k dispozici, čili než to kolečko odejede, tak to trvá docela dlouho, ale je to v zásadě formální věc, takže prostě už můžeme počítat s tím, že ta dohoda je v podstatě tedy uzavřena. Takže ty školy, které se toho účastní, tady je máme všechny seřazeny, a samozřejmě, že na úrovni jednotlivých škol to je velmi různé,
protože třeba naše univerzita nebo zejména ČVUT má velké množství fakult, které mají své programy v oblasti environmentálního vzdělávání a environmentálního výzkumu a ne úplně se může říct, že třeba máme jednoznačně spolupráci s celým ČVUT. Takže tam samozřejmě záleží spíš na situaci na jednotlivých školách, které se této dohody účastní. Vždycky to nakonec skončí tak, že prostě jedna nebo dvě fakulty to nějak vezme za své a účastní se aktivně té dohody. Takže to je takový ten rámec tedy této dohody a rámec a vůbec úvod, proč tedy se nebo ta souvislost, proč se teda tenhle náš seminář koná. No a jelikož my tedy naše centrum, jak kolega Frous už řekl, je takovým iniciátorem tohoto semináře a té dohody vůbec, tak jsme skromně vyhlásili jenom jeden příspěvek, který má kolegyně Dlouhá později, který se týká environmentálního vzdělávání. A já bych si teď dovolil velmi stručně říct, jaký typ výzkumu se u nás v centru dělá. Já říkám velmi stručně, protože to je velmi dlouhý seznam. Všechny to začnu říkat, tak chci říct, že u nás na univerzitě existuje struktura, která se jmenuje Prvouk. A ten Prvouk je zkrátka program rozvoje oblastí výzkumu na Univerzitě Karlově. A spočívá to v tom, že je vytvořeno 48 kolektivů z různých fakult. Někdy to je jenom jedna fakulta, ale spíše výjimečně. Většinou je to několik fakult, které se spojují v tom, že mají takový společný program výzkumu v určité oblasti. Jedna z těch oblastí je oblast environmentálního výzkumu, kde se toho účastní 7 pracovišť univerzitních. Největšími z nich je právě Přírodovědecká fakulta, Ústav pro životní prostředí a naše centrum, ale ještě se toho účastní dalších 5, jako je Matematicko-fyzikální fakulta, 3. lékařská fakulta, Právnická fakulta, Pedagogická fakulta a ještě se nepovědomil asi, jejich 7 dohromady. A ta Přírodovědecká fakulta samozřejmě není jenom UŽP, ale jsou to ještě další pracoviště. Takže to je environmentální výzkum na univerzitě. My nechceme zase s tím tak moc zdržovat. Některé ty přednášky z těch jednotlivých pracovišť tady uslyšíte, takže si o tom uděláte sami přehled. Jinak já jsem si dal práci a prohlédl jsem si takové stručné anotace o těch jednotlivých programech z těch 48. A zjistil jsem, že přibližně na téměř polovině, zhruba na asi 21 z nich, se buď plně, anebo aspoň z malé části věnují vlastně environmentální otázka. Čili ty otázky životního prostředí jsou v tom výzkumu dneska zastoupeny, aspoň teda na univerzitě, a věřím, že to je jinde totéž, velmi, velmi hojně. Takže ono udělat takový nějaký přehled celkový o environmentálním výzkumu je vlastně velmi obtížné, ne-li nemožné. A kdyby člověk takový seznam nějaký
udělal, tak to spíše nuda, protože se to tak jako všechno vypočítává. Ale na druhé straně je to určitá výzva pro nás, jak celou tuhletu věc uchopit, jestli opravdu by nebylo rozumné nějakým způsobem přeci jenom víc ty věci nějak třídit, sjednotit, protože jak říkám, kdybychom o tom v současné době podávali zprávu, tak to bude prostě telefonní seznam různých projektů a to jako dohromady to jako nic tak moc jako zajímavého neříká. Takže nějakým způsobem tohle to teda jako vzít dohromady a něco k tomu říct smysluplného, ale není úplně tak jednoduché a můžeme se o to někdy pokusit. Takže to je, co se týče teda té dohody a co se týče toho, co je na Univerzitě Karlově, jak říkám, v prvním semináře budete mít možnost poslouchat ty některé výsledky z těch univerzitních pracovišť, které jsou v tom našem prvouku environmentální. A teď mi tedy dovolte jenom velmi stručně ono to člověče někdy funguje tak a někdy tak. Tak, my máme v našem centru máme v podstatě tři směry výzkumné, které jsou realizovány v jednotlivých odděleních. Ta oddělení se zabývají jednak environmentálním vzděláváním, jednak environmentální udržitelností a jejich indikátory a jednak ekonomickými otázkami. Co se týče toho vzdělávání, tak tady máte velmi stručnou informaci o tom celkovém zaměření tohoto oddělení, tohoto směru výzkumu. A protože bude mít krátkou přednášku potom Jana Dlouhá, tak ona tohleto prostě řekne podrobněji a lépe, než bych to teď tady říkal já. Takže já jenom stručně tady se ještě tohleto patří ještě k tomu vzdělávání. Není to teda jenom vzdělávání univerzitní, ale vidíte, že tady je to trošičku šířeji zaměřeno v souvislosti s takovým outreachem, se zapojováním odborné veřejnosti. Myslím si, že v tom máme poměrně docela dlouhou tradici, že jsme uspořádali za dobu své existence dlouhou řadu všelijakých konferencí, seminářů a jiných aktivit, které publikačních a jiných, které jdou tímhle směrem. Tak ta oblast environmentální udržitelnosti a jejich indikátorů bude teď představena na několika málo slidech. Tady vidíte ty základní výzkumné otázky, jakým způsobem hodnotit nebo měřit udržitelný rozvoj. Přesně řečeno, my jsme si to zúžili a řekli jsme, to, co nás zajímá, je opravdu environmentální udržitelnost. Snažíme se to nějak jednoduše definovat a snažíme se najít vhodné ukazatele a jakým způsobem je formulovat a předat a prezentovat. Výzkumné metody, ty jsou velmi, velmi různé. V tomto není to po metodické stránce úplně jednoduchá záležitost a taky ne úplně jednotná záležitost, protože důležité v této věci, v této oblasti je mít jasně stanovené výzkumné otázky a stanovený cíl toho výzkumu, stanovený problém, na který se odpovídá a tím se vlastně
řídí výběr té metody, takže nezačíná tato metodou, nýbrž výběrem toho problému. Tady vidíte některá kritéria pro indikátory, měly by být tedy relevantní pro určitá praktická opatření. To neumíme dost dobře přeložit hezky do češtiny, takže tam máme, že musí být tedy policy relevant. A cílem aplikace je podklad pro rozhodovací proces na různých úrovních. Když říkáme různé úrovně, tak máme na mysli třeba úroveň obecní nebo úroveň městskou, krajskou, národní, ale i třeba podnikovou. V poslední době tady vidíte příklady Rada vlády pro udržitelný rozvoj, ale také ta poslední věc, o které jsem se velmi slušně zmínil, je Česká podnikatelská rada pro udržitelný rozvoj, to znamená v podstatě teda průmyslový podnikový sektor. Jedním z takových směrů, který je rozvíjen v této oddělení, je výzkum společenského metabolismu. Jehož cílem je hodnocení antropogenní zátěže prostředí, kde vidíte, které máme výzkumné otázky. A zase je tady, když se podíváte na to, co píšeme o těch metodách, tak zase je tady zdůrazněn ten velmi silný interdisciplinární charakter, kde se používají metody různých vědních disciplín. Tady jsou některé z nich uvedeny. Sem patří zejména, co má u nás poměrně dlouhou tradici, je výzkum materiálových toků. A v poslední době se to samozřejmě rozšiřuje tam na té poslední voletu, tam vidíte, že se snažíme také rozvíjet to ve směru input-output analýzy a posuzování životního cyklu, což výrobku a služeb, což je, myslím, jeden z takových relativně nových, není to samozřejmě úplně nové, ale nový směr, který považujeme za velmi slibné. Tak, posledním, ale nikoliv svým významem, protože to je vlastně největší naše oddělení, je oddělení environmentální ekonomie a sociologie, kde je velmi těžké to dát do několika jenom málo slajdů, protože ten program, který uskutečňuje zhruba 10 lidí, je poměrně velmi, velmi široký, ale na rozdíl třeba od toho předchozího je poměrně, liší se tím, že je poměrně metodicky jednotný, že se využívá jednoznačně metodiky, která je zakotvena v ekonomických vědách a v sociologii, takže tam si ten problém najít vhodnou metodu zpravidla není tak akutní, protože ty metody jsou vypracovány a dají se docela dobře použít tam v tomto případě, když jde o zkoumání chování spotřebitelů a sledování preferencí spotřebitelů, ale vidí vůbec pro environmentálně signifikantní statcích, tak tam vidíte ty výzkumy, které jsou celkem jednoduše definované. Tak dalším problémem, který už je hodně zaměřen čistě na ekonomické metody, přestože tam je dole napsáno silný interdisciplinární charakter,
tak ano, je potřeba tam samozřejmě mít úzkou spolupráci s třeba kolegy, kteří se zabývají problematikou lidského zdraví nebo problematikou ekosystému, ale v zásadě musím říct, že především ty metody jsou ekonomické, protože podstatné je tam to slovo oceňování hodnotných statků a statků, které nemají explicitní cenu vyjádřenou třeba nějakou tržní hodnotu. Tak a tohle je myslím poslední slide, který máme, a to je tedy sledování dopadů environmentálních politik a sledování ekonomických a sociálních dopadů, sociálních důsledků různých environmentálních opatření, dopady regulací, pak tam máme posouzení sociálních dopadů. Tam snad taková zajímavá věc nová je analýza nerovností, to znamená, že se snažíme tedy sledovat ty distributivní efekty nebo distributivní otázky v environmentální oblasti, což není úplně obvyklé, ale myslíme si, že to je jedna z věcí, která možná docela dost chybí, takže to jak si chceme i v tomto směru rozvíjet. Takže zase tady je především se používají metody ekonomické. Takže to je v zásadě asi vše, co jsem vám chtěl říct o tom výzkumu našem, a jinak předpokládám, že pan profesor Frout se teď rozkavě ujme moderovat tohoto semináře, takže děkuji za pozornost. Já bych poděkoval za můj referát co Bohanovi, a myslím si, že by bylo čas teda na jednu nebo dvě otázky, protože jsou nějaké rozvíjející otázky k tomuto tématu, nebo prostě takový nápady, co říká, nebo něco dotká. Měli tomu tak, já bych přivítal kolegyni Kalovou, která nám tady přednese referátory skupiny z matematicko-fyzikální fakulty, který se bude týkat skupinu změny klimatu a modelování vlastně změny klimatu. Trošku to různější záležitosti, přejdeme na nějaké konkrétní záležitosti klimatického systému a jeho změn. No a jak jinak, když jsme na matematické fyzikální fakultě, než se z hlediska klimatických jako modelů, bude se jednat o vlastně klimatické modely, první ukázka, bude s využití globálních klimatických modelů, které počítají procesy na celé sféře. Druhá bude z hlediska regionálních modelů, které už si vyberou určitou oblast a vstupy do této oblasti, jak počáteční, tak okrajové podmínky vedou z toho globálního modelu. Aby prostě nás nedošlo k omylu, nejedná se o žádné statistické modely, jsou to dynamické modely, které vycházejí ze základních rovnic zachování hmoty, energie, hybnosti a tak dále. Čili je tam určitá soustava rovnic, to nebudu zdržovat. A samozřejmě těm základním rovnicím potom přibude celá řada procesů odehrávajících se v klimatickém systému, protože jak vidíte, máme třeba i tady ty procesy biosféry, do jaké míry třeba se vypařují kapičky z povrchu listů a tak dále. Čili celý ten model je obrovská spousta rovnic, které je potřeba numericky potom jako řešit. A mám-li takový model, tak samozřejmě napřed ho musím validovat, zjistit, zda umí třeba simulovat pro už pozorované období teploty, srážky a nebo další záležitosti.
A já jsem jenom chtěla upozornit, protože tady se často udělá chyba, co vlastně je to potom ten scénář změny klimatu do budoucna. Tam mi nestačí vystupit z jednoho modelu, ale já vlastně bych potřeboval mít více globálních modelů, každý z nich, aby mi řídil třeba to regionální jeden jediný. Mám jedno pásmo neučitosti, opačně více regionálních modelů, teoreticky řízených jedním globálním, pokud to vlastně ještě mění počáteční podmínky a fyzikální parametrizace třeba, jak vzniká kapička jako v oblaku. Čili tam musíte využít dost širokého spektra informací, abyste získali plus minus nějakou tu budoucnost. A teď ta první ukázka, víte, že v pátek bude uveřejněna zpráva mezivládního panelu pro změnu klimatu oficiálně. Tam se vychází už z další vlastně skupiny klimatických modelů, většinou označovaných jako SMIP-5. No a my jsme s těmito modely už pracovali. 25 modelů bylo validováno, 16 modelů bylo využito potom pro změnu klimatu a takovým možná netradičním způsobem, že jsme se nezajímali o změny teploty a srážek, ale pomocí té teploty a srážek jsme vzali nějakou klasifikaci klimatu, všichni víte pouštní klima, že step, savana a tak dále a tak dále. Nebyla to přímo Köppenova, ale modifikace Köppen-Trebaera, to něco podobná. A pro budoucnost znovu užili dva scénáře dnesní, to se ještě vrátím, které jsou takové ty typické, co bývaly dřív jako bariky, ale dělá se to teďka v podstatě trošku jako jinak. Živější přístup je ten, že se udělala představa vývoje světa, z toho se zjistily emise z emisí koncentrace a z koncentrací potom jako radiační poruchu, jako změnu radiační bilance, to může na rozhraní troposféry a stratosféry udělat. Teď tomu přistoupili, vidíte opačně, zase je to několik dráh, že použijí, ale předepsali si až ten radiační, strašný slovo český, forcing, který odpovídá, jaké musí množství koncentraci, toto je ten nejvyšší. Také jsme s ním počítali a potom jakýsi ten střední 4,5 na metr čtvereční a tak dále. Výhoda je ta, že modeláři klimatičtí můžou pracovat a ekonomové můžou pracovat nezávisle, jaký svět, jaký vývoj jeho by k tomuto scénáři tedy jako vedl. Klasifikace Köppen-Trebaera, možná část z vás zná tu Köppenovu klasifikaci na základě teploty srážek odvozené ty klasické klimatické typy. Trebaera tam má těch typů poněkud víc, takže to F až do potom do rodové klimatu. Jinak to vypadá velice podobně, samozřejmě tady máte ekvatoriální klimat, tady máte tu savanu a tady máte pouště. Jak se podívat, do jaké míry vůbec se může rozlohovat tyto typy změny jako v budoucnu. Budete tady mít několik typů jako ukázek. Jednak pro každé 30-letí, které začíná už rokem 2006 až 35, to je ta jednička až do konce století, jsou vždycky vyneseny plochy, které ten typ zaujímá. Ale ještě plochy teda na světě celé, ale je to relativně vůči pevně, vůči celé ploše pevně a bohužel z Antarktidy, kde chyběly jisté údaje. Protože těch křivek by tam bylo moc, tak to bude ve zjednodušené formě, kde máte, jak asi by se pohyboval medián spočtený z výstupu 16 těch klimatických modelů. Každý ten model je na nějakého citlivě, který je méně citlivě, teď je z toho spočten medián a vynesená plocha, kde vlastně leží výsledky 80% modelů. No, to je všechno, co tomuhle z tomu bude jako potřeba vědět. Když jsme se na to podívali, tak všechny ty klimatické typy se samozřejmě rozdělily do dvou skupin. Teď řeknu věc, kterou by samozřejmě člověk že nepředpokládal. A sice to, že ta první skupina jsou typy, které budou tu plochu ztrácet, se budou zmenšovat samozřejmě ledové klima. V té další ukázce by měla být tundra, čili rozloha
jako tundry, která nám také klesá, a vždycky nižší scénář toho forcingu a vyšší, tady je ta 8,5 a 4,5 watu na metr čtvereční. Čili jednak je vidět, že ten pokles je výraznější a jednak bohužel, čím vyšší ten tlak na ten klimatický systém, tím se vám tady zvětšuje potom to rozmezí té neurčitosti. A ještě tady máte jednu formu informace, která je docela důležitá. Samozřejmě každý ten individuální model, tady nějak zvláštními písmeny a zkratkami označovaný, má svou chybu, to je černým sloupečkem označená. Tak máte tři změny pro 30letí, začátek, prostředek a konec století. A co je důležité, ty případy, kde vlastně ty změny jsou větší samozřejmě než chyby modelů. U těch modelů, kde by chyby byly naopak větší než ta změna, no, tak tam to mám takové dost vágní rozhodnutí. Tak tady zrovna u té tundry je vidět, že přestože některé modely nadhodnocovaly a tak dále, všechny dávají pokles plochy a vesměs vlastně je ta změna větší než chyby modelů. Další ukázka by byl typ boreálního jako klimatu. Je to podobné zase u slabšího scénáře, vidíte, mírnější pokles plochy, výraznější pokles plochy a ten boreální typ ztrácí tedy svou rozlohu a docela přesvědčivě, protože všechny ty změny v podstatě jsou větší než chyby modelů, ty chyby modelů jsou to dost malé. A teď máte druhou skupinu klimatických typů, kam patří mírné klima, kontinentální, oceánické, pouště, stepy a savany. A tam se naopak plocha těchto typů zase zvětšovala. Kdyby měl někdo zájem, tak pak mám v počítači víc těch výsledků. Růst myslím, že tady je to patrný. A zároveň je docela dobře patrný, jak roste ta neurčitost těch modelových výstupů. To není jedno, jestli to máte zvětšení o 10% nebo o 50%. A opět tady v tomto případě toho kontinentálního jiného klimatu jsou ty změny docela přesvědčivé. No takhle si můžete hrát s pouštním klimatem. Je zajímavé, že zrovna u toho pouštního klimatu je nějaký přesvědčivý nárůst přes to, co se psalo třeba v těch předcházejících letech, se jako nejevil ani při tom silném jako forcingu. Oceánický typ mírného klimatu, ten je takový velmi rozlitý a může s velkými tedy jako chybami, těžko co říct. No a u savany vidíte, že taky tam třeba nárůst nemusí být přesvědčivý. No a to ještě jakž tak se ty modely informace zhodovaly, ale pak máte třeba tropické deštné klima, kterou by řadu lidí zajímalo. Bohužel téměř jako bez změny z této tedy skupiny těch globálních modelů a s velkou plochou jako určitostí. A jako poslední tedy obrázek, co se s tím ještě dá třeba jako udělat, je potom takové ty samozřejmé přechody. Mám tady klima věčného modu, přejde mi to v tundru. Vidíte, že ta ztráta, ta procento plochy přechází do tundry. U té tundry většina se mění samozřejmě na boreální. A teď to začne být složitější. Boreální, jak se otepluje, tak se mění na klima mírné kontinentální, ale zároveň to mírné kontinentální část ztrácí plochu a přechází přímo k subtropickému klimatu a část k tomu maritimu. Čili tady jsou potom vyneseny vždycky, kolik teda ten typ vlastně získá z jedné strany třeba od té tundry a na druhou stranu ztratí prostě překoda do jiného jako typu. Čili tohle je věc, kterou teď připravujeme vlastně do prezentace. Čili slušně řečeno, celeské typy, typy ve vyšší šířka ztrácí sloupu samozřejmě, některé typy jsou neurčité z hlediska té změny a některé získávají. No a teď ta druhá otázka, která se už bude už týkat regionální modelování, ten název je tady poměrně jako
složitý, ale v podstatě jde o to, že máme regionální model s Mezinárodního centra pro teoretickou fyziku vlastně v Terstu, že? A ten je řízený francouzským modelem, určitou zkrátkou snadu, a nebo možná z hlediska teda předpovědí počasí, to znamená taky pod RPŽem. Jsou to výsledky, které zároveň byly v rámci projektu Codex, který se snaží už poskytnout ne ty globální, ale podrobnější regionální klimatické scénáře do roku 2100, jak podrobné, buď v rozlišení 50 na 50 km, anebo dokonce 12 na 12, ale to ještě nebude počteno. Vytýčili si tam celou řadu oblastí s důrazem na Afriku, také tam naši něco počítali pro Afriku, pro Asii a hlavně, co by asi zajímalo, že by to dá, řekněme z vás, je potom podskupina Eurocordex, která ty procesy počítá už na daleko menší oblasti a opět s rozlišením 12 a hlavně 50 na 50 km. A teď jsou to takové prostě závadné jako názvy. Proč? Protože já ten model napřed musím pověřit validovat. A to mohu udělat tak, že ten model řídím ne globálním klimatickým modelem, ale takzvanými realizami. Možno si to představit jako reálná data, která vstoupila do předpovědního modelu. A z toho předpovědního modelu jsme v podstatě roztříštění pozorovaných dat dostali jistá poněkud zhlazená pole, nicméně založená na pozorování, která mě teď řídí ten regionální model. Jakmile už je to napsáno jako kontrol, tak to už je řízeno přímo tím globálním modelem klimatickým francouzským, no a dělají se tam i scénáře na základě opět 4,5W, máme to čtvrtině 8,5W. Tohle snad v budoucnu dopočtou i ten nižší jako scénář. Já už jsem říkala, že to model teda z toho Terstu, X je 450 km, které informace v podstatě už jako byly. No, scénáře. Pokud mi to kolegové správně teda řekli, tak vypočteme to do roku 2070 zatím. Proto ta ukázky máte vždycky potom pro dvě období. Ale napřed k té validaci, průměrná teplota za toto období léto, tam už to můžu zkontrolovat s pozorováním, tak napřed průměrná teplota podle pozorování. Někde 24, vidíte, že to středomoří vyšší, ale menší teploty a tak dále. A teď co se stane, když ten XIM řídí jakoby těmi pozorovanými daty? Vidíte, že tady dostávám už jakési odchylky, jakýsi bias. Vezme se to tady v hemží, pokud je to zřetelné modrou barvou, která znamená, že ten model je chladnější. A největší chyby nastávají potom třeba v té alpské oblasti nebo v horách. Toto je převzato, to je přímo ten globální model, protože je to jako jiné projekci a ten má taky své chyby. Takže toto je nejblíž pozorování, tady jsou ty chyby nejmenší. A jakmile nechám ten regionální model žít tímhle s tím globálním modelem, tak samozřejmě se mi ty chyby prostě jako zvětší. Není to ale ani chyby, nemůžete to prostě jako sečíst. Takhle se můžete podívat třeba na zimní období a zase analyzovat jako chyby největší chlad v pozorování samozřejmě v ruské oblasti. Opět je ten model chladnější a zase je vidět, jak ty chyby vzrostou, když vlastně použiju jako řídící model ten klimatický. Přeskočím srážky a podíváme se na scénáře. Tak, je to zde pro dvě období a opět dvě sezóny léto. Já už jsem vynechala jaro, podzim a tak dále z důvodu šetření času. První období je 21 až 50, druhé je 41 až 70. Co zde máte vynoseno, vždycky musí být odchylky
přemýšlet té budoucnosti od toho, co model dává pro současnost. Ne od pozorování, protože ten model má nějakou chybu, čili já musím vzít nějakou simulaci modelu pro současnost a pro budoucnost a udělat tam tu diferenci a s tou budoucím způsobem a co. Tak z hlediska těch podchylek je viděn, že Česká republika tady leží v nějaké zóně. Sice když se vletě teda otokruje, ale v této škále to vypadá pod 1,5 tedy jako stupně. A teprve v tom dalším období se teplota zvětší nad 1,5 stupně. Uteplování prostě průběžně roste. Co zima? Tam to oteplení větší nebo menší? U některých modelů větší, bohužel, a u některých menší. Čili zrovna toto je ten případ, kdy v podstatě kombinace toho modelu starostu a toho modelu vlastně francouzského dává v zimě pro konkrétně Českou republiku menší oteplení než v letní jako období. A zároveň tam bohužel dává i potom menší srážky. Změny srážek už jsou tady nevýrazné, vlastně barevně, vzhledem k tomu, že není zatáhnuto, jsou ty nezřetelné, ale srážky v letě se předpokládají jako menší. No a to je v podstatě ty dvě ukázky, co se dá dělat s těmi globálními jako modely a regionálními modely. Další věc jako mechanismu atmosféry bude mít jako kolega. Samozřejmě, že ty klimatické věci budeme počítat vlastně v oblasti Evropy a většině rozlišení. Ne je otázka, co se dá od toho kodexu. Takže díky za pozornost. Doufám, že samotný čas. Dobré dodržení času a tady je Fera a požádal bych teda o dotazy tady k tomuto tématu. Je zajímavé, že když jdeme jeden, tak on je schopen třeba docela dobře jako postihnout tu dílu, teď řeknu na matkově, a větší potíže má třeba zkušení. A tam, kde vycházejí změny do budoucna, takové neurčité, tam je to bohužel v tom, že některé modely tam mají 80%. V jiném případě je to třeba 10%. Proto se z toho dalo vymáhnout jenom to, že ano, tundra a boreální klima pokles a mírné, že je to takové klima nárůst, ale už třeba u těch pouští, jak jsem říkal, někde je to takové zvětší neurčitosti. Jestli stačí takhle, když to bylo. Když se to jakoby vlastně o to vypadá, že těch klimatických výzvů, že třeba nedojde k velké změně, ale v podstatě ale je to daný tím, že lidé třeba posunou, že oni prostě někde přirostou, někde ujdou, takže třeba ty organizmy, které tam žijou, je to velká změna toho, protože samozřejmě ty města budou jiný a tak dále. Částečně je to zachycené, částečně máme dělaný posun třeba uzlovej bodů na sebe jako na jít, ale to už jsem tady jako nakazovala. To je určitě zajímavý a v souvislosti s tím jsem se to zeptal. Jestli, když se do toho promítnou vlastně ty, jako, já nevím, do jaký míry space specific potom pracují ty modely, s nějakou atmosférickou výšku a tak dále, jestli třeba může docházet v situaci, kdyby třeba někde nějaký klimatický zóny tady vypadly a došlo třeba přímo k styku, já nevím, tundry a subtropů. Jo, že by ten vrát tam zcela skoro vypadl, byl nějak hrozně úzký nebo... Až takhle drasticky asi ne, ale faktem je, že některé z těch typů, které jsou jako zastoupeny třeba vůbec na země kvůli nebo na té pevnině, jako menší plochou, že to
procentuálně, tak tam se stalo, že myslím subtropický typ s suchou zimou, protože to, že takový skromapsus, takže ten v průběhu té integrace vypadl úplně, ten se přestal vyskytovat. Právě, že teda někdy klimatický zóny úplně vypadlo, a vlastně se k sobě dostanou ty zóny, které se předtím nesvítaly. To je jedna věc, a druhá věc ještě proč, že bychom potřebovali se zpětně podívat na ty teploty a srážky, že? A proč třeba, kde se ta kritéria přechodu jedné zóny k druhé vlastně z důvodu čeho nastaly. Změna srážek nebo změna teploty, co tam hraje větší roli. Takže zatím je to teda jako do jisté míry rozpočtovaná. Článek už půjde do tisku s tou validitou a ten nám teda ještě Tak. Jednu otázku, pokud jsem dobře viděl ty modely, tak, tak je predikováno poměrně drastické snížení těch opravdu chladných oblastí, což znamená také uvolnění vody z té pevné podoby do tekutějších plynů. Ten model v podstatě nepredikuje žádné zvýšení srážek. Jak? Pozor, tam byly dva různé. To, co byly ty typy klimatické, tak ty byly na základě nakonec 16 modelů, které budoucnost počítané už do roku 2020. A ty ukazovali třeba 40% poklesy. To byly potom jako ty ukázky, teda těch, kde jsem říkal, že třeba v těch srážkách malé změny, nebo to bylo z hlediska jednoho jediného regionálního modelu, řízeného jedním jediným globálním modelem. Čili na základě toho vlastně ani scénář nejde udělat, tam by člověk potřeboval mít těch kombinací celou spoustu. Jako, a jinak ty modely samozřejmě tam pracují podrobně celotní bilance přes všechno možné, protože tam i třeba toky váhy v kořenech, to už se mě vymýká, teda to jsou takový subsystémy, které jsou tam jako zahrnuty. A druhá otázka, ten model nám predikuje na území České republiky zvýšení, které je srovnatelné s tím, o kolik je ten současný stav podhodnocený proti skutečnému měření. To znamená, co je rozhodující, jakoby ta výsledná teplota nebo ten trend, jakoby pro to, co se tu bude dít z hlediska aplikace toho modelu. Jak já přistupuju k té informaci, co to je scénář a co mám dát potom té veřejnosti, že? Čili já veřejnosti nemůžu dát výstupy modelu pro budoucí klima, protože vím, že on měl chybu pro to současné klima. Takže budím dám, řeknu diferenci u teploty, jako srážek by to podívat. A jak oni teď si můžou zacházet? Že si vemou klimatické charakteristiky za nějaké referenční období 60-90, třeba časovou řadu něčeho, a tu zvýšili o tuhle diferenci, že to bylo teploty. Nevyhodu to málo jako. Ponechám tam variabilitu, která má v období 60-90, tu nezměním. Ale i tak se ty scénáře dělali. A druhá bohužel možnost je ta, že já si pak vemu 61-90, zase třeba nějakou formu teplotní řady, jo, už třeba do distribuční funkce produktu to. A vemu si toto z toho modelu a najdu nějakou přenosovou funkci mezi těmi dvěma distribučními funkcemi. Nejjednodušší je třeba napasovat kvantil na kvantil. Jo? No, a tu tež přenosovou funkci potom já hodím na ta modelová data pro budoucnost. Že jak se vypořádávat právě potom s tou, a to je ještě jedna věc, to udělám jednoho modelu, že teď já jich mám třeba 20, měla bych využít tu informaci, teď vám tam řeknu, no jo, tak multimodelový medián, ale je to to správné? Co když právě takhle dráhne to jednoho modelu, jo? Je to pravý a hned na ale to jsou věci, které se mi dají až abych poděkoval paní Kavlový za to, že nám ukázala, že křištálová kůle vypadá daleko prozaičtěji, ale hledět do ní není úplně jednoduché. A poprosil bych kolegu Rajfa, který jaksi naváže na předchozí téma a pohovoří o tom, jak tyto změny klimatu, nejde ty vlastně i ty predikované, ale zejména tady ty
ty probíhající změny klimatu ovlivňují vlastně živé organismy a tady v tom konkrétním případě tedy jako jiný společenstvo ptáků, naší populace. Děkuji za slovo, dobré odpoledne. Já jsem říkal pan profesor Semířírek, který jsou místní ústavu produktní prostředí a že ten pátor potom je vlastně současné klimatické změny, to znamená to, co pozorujeme, dopadají na naší populace. No, ty klimatické změny jsou samozřejmě daleko komplexnější, no, než tak jako člověk vidí v přírodě, nemění se jenom teplota, srážky, pozorujeme i vlastně nějaké nárůsty nějakých extrémních jevů a vlastně ten dopad na přírodu je také hodně složitý. Takže vlastně to, co se teďka studuje, se týká hlavně té teploty. V podstatě podle toho daleko menší míře se ta teplota nějak provazuje s těmi srážkami, co se týká i dopadu na ty organismy. V podstatě nikdo se nezabývá tím, jak se projevují třeba na populační úrovni nějaký ty události, které jsou extrémní, ačkoliv třeba ty události můžou mít nějaký zásadní vliv biologický, ale tím, že se vlastně tyhle ty věci do dnešní doby to jistě měly přehlížit. Potom ty zvířata, že na tu klimatickou změnu můžou reagovat nějakýma třema takovýma způsobama, no, jedna, která se můžou vlastně posunovat, co se týká třeba fenologie, prostě, že ptáci hnízdí dřív, když je teplo, nebo prostě mají urychlený návrat ze zimovy, to se studuje asi nejčastěji. Další taková věc je posun v prostoru, když se třeba v prostoru posune, jo, v rámci kontinentu nějaká ta jejich klimatická nika, tak jak se mění ty areály. Další možností je vlastně změna třeba fyziologie, co zase se spíš týká těch studenokrevných organismů, takže vlastně na těch ptáků je to celkem málo studenokrevných, o tom si tady povídat nebudem. Co se týká těch změn fenologie, tak tam je poměrně docela jasně vidět, že se to zaznamenávalo poměrně dlouhou dobu, kde se ptáci v době, kdy jsou teplejší roky, tak se navrací dříve, tam se to liší podle toho, kde ty ptáci zimují, nebo respektive jak mají migrační strategii. Nejlíp jsou na tom ty druhy, které zimují někde v západní Evropě, ve středomoří, tam skutečně ta teplota celkem korelovaná s tím, co je tady, takže vlastně můžou celkem dobře adjustovat ten návrat z těch zimových. Druhy, které zimují v Africe, jako tady čáp, praštovka, tak ty vlastně v Africe to klima je trošku jiný než tady, takže vlastně ten oteplení v hnízdištích příliš nekoreluje s tím, co se děje v těch zimovištích, jejich migrační chování je řízeno nějakýma vnitřníma faktorama, takže tam taky dokážou urychlit ten svůj návrat, ale jako v odpověď na tu vnější teplotu, ale hlavně vlastně rychlejším pohybem přes ten kontinent při té cestě. Vlastně třeba v rámci Evropy se vlastně rychleji pohybují v tom návratu. Vede to takovým různým zvláštním jevům, tohle je druh lejce černohlavy, to je takový zvíře, který se vlastně nejčastěji studuje z hlediska dopadu těch klimatických změn a ten právě zimuje v západní Africe a vlastně navrací se teda přes tu Evropu, no se jich hnízdiš, které jsou hlavně v západní, střední a potom v severní Evropě a vlastně tady vidíme, že ten jeho návrat teda je urychlený a vlastně to urychlení toho návratu umožňuje tomu ptákovi zahnízdit dřív v době, kdy teda tady vlastně to jaro tak akorát u něj začíná. Nicméně tím, že vlastně ta změna toho klimatu není stejná v rámci celého kontinentu, tak v severních zeměpisných šířkách, v jižním Švédsku, kde vlastně se ten nárůst teploty nepozoruje tak rychlý, tak tyhle ty lejci vlastně urychlují tu migraci nad tím kontinentem, ale někde do toho Švédska nebo tady Norska se vracejí v době, kdy vlastně se tam to klima nějak neposunulo, kdy vlastně tam ta teplota je ještě taková nepříznivá, takže musí docela dlouho čekat na vlastně urychlený návratu na dobu nebo na podmínky, které jim potom hodně zahmízí, což má potom negativní konsekvence na mortalitu, protože ty ptáci jsou vysílení pro ten návrat z těch zimových a vlastně musí na těch hnízdištích, kde se teda dáškoliv se to jo, je teplej někde v těch jižních šířkách, protože tam to urychlí tu migraci, ale v těch severních prostě musí čekat na ty nějaké optimální podmínky. Vlastně podobně jak jsme mohli vidět na jaře, kdy vlastně v březnu byly takový nepříznivý dny, tak spousta ptáků se navrátilo z toho, s tím migrační cesty vlastně naprosto nevyhovující klimatický podmínek. No,
odpovím. Vlastně nejčastěji studovaný jeden je teda vlastně potenciální posun areálů, který se možná na lokální úrovni se to projevuje vlastně úbytkem nějakých severských druhů a naopak vlastně přibývání populací druhů jižní, tak tenhle ten posun areálů je celkem dobře zdokumentován. Vlastně takový nejvýznamnější, takový první článek, který to ukázal, byl v roce 1999 v Británii, kdy vlastně druhy, který mají severní hranici areálu na britských ostrovech, tak v průměru tu, ten se posunuli o několik desítek kilometrů k severu. Tohle to nebylo patrný pro druhy, který mají vlastně jižní hranici areálu. Ty areály rozšiřují si na sever, ale vlastně ta jižní hranice se neposunuje. Potom, co se týká nepočetnosti, tak tady vlastně třeba otázka pro naši republiku, tak v podstatě se zdá, že ty druhy, které hnízdějí v Evropě severně, tak u nás mají vlastně negativní ten populační trend, populační vývoj. V podstatě jsou ty samé druhy, které vlastně hnízdí v chladnějších oblastech, které jsou vlastně těch chladnějších oblastech, tak víc ubejvají. No, podobně se to dá se nadává i koupec z hlediska nějakého latitudinálního rozšíření, že tam se předpokládá, že když bude teplo, tak by se měli sudáci stěhovat na horách se směrem do vyšších nadmorských poloh. Tak když se podíváme na Krkonoše, kde jsme to zkoumali s kolegou Kloubskem na západě jeho dlouhodobý dat vlastně ze pro tři období, tak tam se zase zdá, že ty vlastně to rozšíření tápu celkem hezky sleduje ten vývoj té teploty, který vlastně se mezi 80. a 90. a 90. let příliš neměnil, potom to se vyskočilo směrem k dnešku, tak vlastně stejně vypadá i ten posun vlastně těch výškových areálů v Krkonoších, kdy vlastně mezi těma prvníma dvěma obdobíma tam žádný posun nebyl a potom se posunuli směrem vejš. Hlavně to teda způsobili druhy, které jsou vázané na vlastně otevřený biotopy, takže vlastně se ty místa nad tou hranicí lesa se jakoby naplňují, to má z toho odhůří. Naopak ty samotní lesní druhy se příliš neposunují, protože prostě všechny do ten les se nedokáže rozšiřovat tak rychle směrem nahoru. Obecně teda vlastně se zdá, když se podíváme na nějaký přehled studií, který se zabývaly tím dopadem těch zvyšujících se teplot na další populace, tak v podstatě se zdá, že takový ten intuitivní vztah byl zjištěn ve většině těch studií, kde prostě skutečně ty severské druhy ubývají, jižní druhy přibývají. Několik studií nezjistilo žádný efekt toho klimatu a vlastně žádná studie neukazuje, že by tam byl nějaký opačný trend. My jsme nepředpokládali. Když se podíváme na mechanismy, které jsme, v podstatě tohle to bude takový spíš jako jevy, který vidíme okolo, ale potom, jak vlastně to přesně to klimaty pátu působí, tak tam je to velmi málo probádaný. V podstatě tyhle ty věci se samozřejmě daleko hůř zkoumají, musí být daleko detailnější data na větší ploše, takže tam máme spíš jenom několik takových kandidátních možností. V podstatě to, že by tady měli nebo dochází k tomu, že jsou mírný zimy, tak to může samozřejmě zvětšit těch ptáků, kteří ty zimy tady tráví. Vždycky ptáky třeba střízlí, tady poměrně dobře reaguje na to, jaká je kde zima. Je třeba podotknout, že vlastně to neprobíhá, nebo ten mechanismus neprobíhá přesto, že by vlastně ptákům je zima, tak jako umírají, ale je to přes potravu. Samozřejmě ptáci jsou teplokrevní živočichové, tak je tím, že se jim na potrava stane už dostupnou, tak to bude zvládat. No, tyhle ty vztahy mezi tím, nebo ten dopad na ty populace těch rezidentů, což je například tady síkorky, mají možná nějaký vliv i na početnost migrantů, kdy ty vlastně rezidentní druhy, tím, že jsou tady v těch zimách takový méně omezený, tak budou vlastně konkurovat těm druhům, který se navracejí třeba z té Afriky, tady typický příklad zase ten na ten lejsek, tak ta síkora poněvra, to byl tady nějaký hodná doba pod začátek hnízdění, tak ta těch rezidentů se díky tomu, že je vlastně do klima teplější, se ta doba natahuje a vlastně obsazuje vlastně
místa nebo zahutiny pro tohoto hlediska černovalu, který se ještě navrací do paniky nebo silnější střetů a tím pádem vlastně ona ta do té hlediska je takový droplej, ale takový jako nervák, že moc se spel do těch lidí, kteří jsou obsazeni k tomu pojendru, když to pojendru bych asi nenechá nic cítit, tak vlastně taková propustný ptáček, takže toho hlediska tam nestrpí a často to dochází k tomu, že teda tyhle ty zvířata potom umírají, takže se to projevuje i na jejich populacích lokálních, že kde prostě na tom místě, kde to studovali, tak tam vlastně dostá teda ta početnost těch síkor, ale klesá ta populace toho hlediska. No, taková nejznámější nebo nejvýznamnější hypotéza je tenhle ten nesoulad, ten mismeč, který teda spočívá v tom, že v podstatě ty ptáci jsou adaptovaný na to, aby začaly hnízdit v době, aby se jim vylíhly mláďata v období maximální nabídky potravy. Problém je, že vlastně ta potrava, což prostě nějaký housenky, bohužel, tak ty reaguje na to utekující se klima daleko citlivěji než ty ptáci, když prostě jednak jsou omezený třeba tím migračním chováním, které je rozhodnuté na některý druhý, jednak prostě na třeba složitý. Ty začátky těch hnízdění, ty námluvy a tak dále. Takže tím pádem vlastně dochází k tomu, že se ta potrava, jakoby ten maximum potravní nabídky urychlí a ty mláďata se jim líhnou později, než je ta nabídka. To znamená, že vlastně to má potom dopady, že ona vlastně kvalitu toho hnízdění a početnost potom těch mláďat. Nejvíc to zase bylo popsáno na tom Liskovi, někde z Holandska, ale z těch studií je poměrně málo, protože jsme mám třeba říkám detailní data po dlouhou dobu. A tam je teda vidět, že vlastně čím, i když se mu daří trochu adjustovat to hnízdění, trochu posunovat s těm dopředu, tak je samozřejmě nestíhá vlastně ten urychlený vývoj těch barev hmyzu, který mu slouží za potravu a vlastně dlouhodobě klesá jeho hnízdní úspěšnost a vlastně dále dostat, snižuje se do té populace. Ne všichni druhy jsou tím takhle postižený. Anglický síkorky, ty to zvládají, v podstatě se je to tak, že tím nikam nemigrujou, takže vlastně dokážou to hnízdění urychlit natolik, aby to přesně zapadlo do toho schéma, toho vývoje počasný daný proces. Zajímavé je, že jiný síkorky v Holandsku úplně stejný druh to nezvládají, takže vlastně tam skutečně k tomu mismeč, tomu nesoulad dochází, ale neprojevuje se na populační úrovni, protože zase ve špatném roce je tam silná negativní vstupní závislost, to znamená, že ve špatném roce, když je málo mláďat, tak ty mláďata mají víc zdrojů potom v zimě a jich přežívají. Naopak v dobrém roce, když se hodně mláďat vylítne, ten mismeč tam není, tak potom pomůžou v zimě, protože prostě se díky kompetice mají vlastně dostatek tenhle ten nesoulad se tam projevuje i na vlastně úrovni společenstev celých, takže vlastně se zdá, že jakoby tohle je takový podíl druhů s různou průměrnou teplotou v rámci areálu, který se teda u ptáků, tak u motýlů v celé Evropě zvyšuje směrem těm teplomilným druhům, ale tady vidíme, že vlastně ten nárůst směrem těm teplomilným druhům je daleko vyšší u těch studenokrvných motýlů než u vlastně těch ptáků, to znamená, že jakoby ty areály těch motýlů se posunou daleko rychleji na sebe než areály ptáků a může tam vlastně docházet k tomu, že jedna potrava těm druhům skutečně jakoby utíká vlastně někam jinam než ty druhy hnízdí a zároveň to třeba ten predátor, který třeba omezuje zhora ty populace těch kořistí zase, že on je nesmíchá omezovat. Může to mít docela silný zase důsledky pro nějaký fungování celý jako systém, což vlastně se samozřejmě nevíme, ale tak se o tom dá určitě spekulovat. Takový druhý zajímavý důsledek, tohle se týká teda projekce, o tom tady mluvila hodně předtím, projekce vlastně dopadu klimatu na budoucí rozšíření ptáků a tady se to překrylo vlastně se současnými chráněnými územími a ukazuje se, že vlastně ten posun těch areálů bude znamenat to, že řada chráněných území, které dneska chrání, které jsou prostě ohrožené nebo mají omezené populace, tak vlastně tam ty druhy jakoby se z nich vlivem toho klimatu prostě budou. Takže jakoby ty území už nebudou fungovat tak dobře jako dneska v podstatě ve všech zemích dojde k tomu, že
bude tam větší podíl těch dvou, kteří vlastně nebudou dostatečně reprezentovaní v těch hranicích. No, když to teda shrneme, takže vidíme, že ty projevy současné technologické změny naší populace jsou celkem jasný, prostě používání severní ochranu velmi růbu, posunování hranic a dál na sever, mechanismy jsou méně jasný, vlastně ten, ta mísma hypotéza nebo ta mortalita dospělců je to hodně ovlivněný tím, jestli ten druh je rezidentní, anebo jestli ten druh skutečně nějak dálkově migruje někam do Afriky, přičemž tyhle ty projevy vlastně jsou nezávislí na tom migračním provádě, to znamená, že vlastně ty tyhle ty mechanismy nejsou dostatečně jakoby vysvětlující pro to, co okolo vidíme. No, ty důsledky, jak už jsem říkal, by to být nějaký důsledky pro ty toky energie nebo potravní řetězce, ale je to zajímavé, že vlastně ty změny klimatu poskytují určitou příležitost k tomu lepšímu způsobu poznání, jakými klimáty organizmy působí. Teprve teď se vynořují studie, které vlastně ani ne úplně v souvislosti s tou klimatickou změnou, ale vlastně obecně zkoumají, jak přesně mechanismama ty klimáty populace a i na ty jednotlivé jedince působí a vlastně dále se vlastně studuje vliv toho klimatu v dlouhodobém kontextu. Samozřejmě nás zajímá to, jak vlastně se tady ty klimatické změny, které vlastně byly v glaciálech a v holocénu, jak vlastně zapadají do toho, co vidíme teďka, jestli třeba ty klimatické změny, které teďka vidíme, které nejsou ještě tak silný, jako byly třeba na začátku dnešní meziledové doby, jaký měly odraz v těch populacích, těch organismů. Tak děkuji za pozornost. Tak já děkuji za velmi zajímavou přednášku a určitě je čas na jeden dotaz. Samozřejmě v práci, přestože je tam hodně nejistot, tak vlastně patří k nejprobádanějším organismům z tohoto pohledu, protože jsou pro ně dispozice dlouhodobý data, že jo. Ty vlivy vlastně na ty ostatní organismy jsou určitě neméně významný, ale u nich prakticky, jo, ty vazby jsou hodně komplikované, my o tom vlastně vůbec nic nevíme. Jo, prostě na úrovni nějakých dalších prostě organismů. No, jestli teda mě by zajímalo, jestli se do těch vašich modelů za nějak uvažovali třeba to, že lidé záměrně některé druhy ptáků přikrmují. Přesto nepříznivé období, anebo třeba nezáměrně, že vznikají různé skládky a prostě další možnosti, kde si ty ptáci dostanou v potravě, které dřív neměly přístup. No, tak jako pro ty vlastně predikce budoucích areálů se tohle to určitě jako nezahrnuje, neuvažuje, protože prostě tam to jede podle těch modelů, které ukazovala ta paní kolegyně před mnou. Poslední dobu se tam začíná zahrnovat takové věci, jako je prostě změna využití krajiny, nějaká budoucí predikovaná, což samozřejmě hrozně důležitý, protože kde ten areál bude, je rozhodnutý klima, což je takový vlastně potenciál, kde klimat mu poskytuje podmínky, kde by mohl být, ale silně to ovlivňuje třeba člověk, jak moc třeba změní to o prostředí nebo nějaké takové věci, jako jestli tam ten biotop skutečně bude, jestli to někdo třeba nějakou medikací. Ale takový to už jako velmi jemný jevy, jako je to přikrmování, to se určitě jako neuvažuje. Ale já samozřejmě o tom jako víme a mám svůj vliv na populace ptáků, to se jako nejde. Takže já bych poděkoval. A budeme pokračovat dalším příspěvkem, tohle je z matematicko-fyzikální fakulty, který se bude týkat vlivu kvality ovzduší a problematiky vlivu města na kvalitu ovzduší. A jasně, děkuji právě kolega Tomáš Malenka se vůbec nějaký akce, takže budu mluvit za něj. Tak bych vám chtěl říct pár slov o tom, čím se zabýváme na katedře meteorologie a ochrany prostředí na MatFyzu, co se týče výzkumu kvality ovzduší a obecně vlivu měst na kvalitu ovzduší. Dá se říct obecně, obecně se dá říct, proč je výzkum kvality ovzduší důležitý, tak samozřejmě proto, protože se
se stává atmosféry, že my jsme z atmosféry složení přímo ovlivňuje ekosystém, to je lidské životy, zdraví, význam, hlavy, zemědělství, lesnictví. Jak? Jeden způsob je měření přímo těch koncentrací znečišťujících příměstí a z toho odhodování nějakých důsledků. Další možnost, jak studovat kvalitu vzduchu, je numerické modelování jednak časového a prostorového měření koncentrací různých časových i prostorových měřítek, to je globální, regionální, lokální měřítko, také můžeme simulovat hodiny, dny, měsíce, roky nebo dekády. Otázka čím? Na to slouží tzv. Chemické transportní modely. Vlastně představují numerické počítání čase prostorového po složení koncentrací znečišťujících i jiných příměsí, samozřejmě nejsou tam jenom příměsí znečišťující. V současnosti pracujeme s modely Kamec a Simak. Na naší katedře, teda naše katedře se týkají tyto vody. Děláme numerické modelování měsíců, let a dekád, to znamená, že se nezabýváme na simulátor a prostě nezajímáme se o to, prostě, jaké se kvalita vzduchu vyvíjí, prostě možná nebo ne, ale se zajímáme nějaké klimatické časové skály. A v současnosti používáme model Kamex, který vyvíjí ve společnosti Ambulance Corporation jako americký model. Takže veškeré výsledky, co vám dneska ukážu, jsou vlastně představují výstupy z modelu Kamex, jako, jak jsem říkal, chemický transportní model. Takže než bych vám ukázal jaký přehled těch minulých projektů, kterých jsme se zúčastnili, tak ve všech jsme se vlastně zabývali právě jako těmi chemickými výstupy, to je s dopadem na kvalitu ovzduší. První projekt byla projekt Cecilia, kde se vlastně jednalo o vyhodnocení vlivu změn klimatu v střední Evropě, včetně vlivu na kvalitu ovzduší a vlastně těch následných vlivů na systém. Dalším projektu Quantify jsme se zabývali studiem vlivu emisí z dopravy. Silniční, letecké a lodní kontejnery jsme se zabývali dopravou lodní, ačkoliv v Čechách ta doprava není moc zastoupena. Takže se zabývali vlastně vlivem na atmosférickou chemii a také na klima. V projektu Megapoly jsme se zabývali studiem vlivu emisí velkých aglomerací a aglomerací městských na atmosférickou chemii a také následného vlivu vlastně na klima. Projekt ITAC, francouzském projektu ITAC jsme se vlastně jenom částečně do toho projektu zapojili a zabývali jsme se vlivem leteckých emisí, globálních leteckých emisí na atmosférickou chemii a klima. A poslední projektu, který v současnosti běží a z toho ukážu vám nejvíc výsledků, se zabýváme vlivem městské zástavby na meteorologické podmínky a následním vlivem na kvalitu vzduchu městek a jejich okolí. Takže slušně vám ukážu všem těm projektům nějaký prostě příklad těch výstupů. V projektu Cecilia tady je ukázka, jaký bude mít vliv změny klimatu na expoziční index AO. To je to integrovaný expoziční index na určitou planinu ozonu. To je vliv na zemědělské plodiny a lesy. Vidíte tady všude nárůst v střední Evropě, zejména v jižní, ale i v střední. Ten nárůst je větší právě pro lesy. Je to rozdíl období na konci 21. století a na začátku 22. období. Další příklad, který uvádím, vliv na počet dní, když 8 hodinový ozon překročil ani 120 mikrogramů na metr kubický. Tady na druhou stranu ukazuju vlastně ten nárůst v středě 21. století a tady na konci 21. století a vidíte, že ten nárůst je také patrný toho počtu těch dní s tím překročením. Je to pouze důsledek vlivu klimatických změn na kvalitu ovzduší. Nejedná se o vliv emisí, takže na to pozor. Další projekt, Quantified, jediný příklad ukážu, vliv emisí z lodní dopravy na koncentrace ozonu. Tady vidíte oblasti s nejhustší lodní dopravou v západní Evropě a vidíme, že v zimních měsících dochází vlastně odbourávání přízemního ozonu, kdežto v letních měsících na převážné části té oblasti dochází k produkci ozonu díky lodní dopravy, kromě oblasti Lavanského průlivu, kde dochází odbourávání pořádně v letních měsících. To
to je jeden výsledek z toho projektu. Projektu Megapoly, který se zabýval vlastně výzkumem vliv velkých aglomerací na kvalitu vzduší, jsme studovali také čtyři velké aglomerace, které vlastně byly vlastně zvoleny v tom projektu jako takové reprezentativní. Byly to Londýn, Paříž, obraz Lůr a Miláno. Vidíte, že tady jsou vlastně tady nárůst koncentrace oxidu dusíku díky emisím z těch měst. To znamená, že ten nárůst se soustředuje pouze na oblast těch měst. Ovšem, když se podívám na produkce ozonu díky těm emisím oxidu dusíku, tak ve většině případů dochází právě opět k titraci toho ozonu, toho odvora překonávání. Kromě Itálie, kde vlastně přidáním toho těch oxidů dusíku díky vlastně té městské aglomeraci dochází k produkci ozonu. Dalším příkladu je to z projektu Jinak, kde prostě šlo vlastně výzkum vlivu leteckých emisí na atmosférickou chemii a klima. První příklad vám ukazuje zonální průměr nárůstu ozonu. Jednak to posléře, ale i stratosféře. Tady jsou dekády 91, 2010, 2031, 50 a 89. Letní koncentrace, zonální průměr, takže vidíte, že prostě díky leteckým emisím dochází statisticky významnému nárůstu ozonu v stratosféře, ale i v horní stratosféře. Tady je příklad na dopad na teplotu, opět stejné období a vidíte, že statisticky významné oblasti se zvětšují a dochází oteplení až o nějaký 0,2-0,6 díky leteckým emisím. Takže to je příklad z projektu Itak. A teď tomu projekt UHI, který je vlastně současný běžící projekt, je koordinován z Itálie a její cíl je tady hezky napsaný, nebudu ho překládat, je to zkomplikovaný název. To je v podstatě o to, že se snažíme nějak zjistit jednak vliv těch měst na meteorologické, klimatické a podmínky a na kvalitu ovzduší. A na projekt se snaží nějak vypracovat nějaké mitigační strategie, právě jak proti tomu spojovat. Města, které jako, co je známo, dochází k tomu jevu, kterému se anglicky říká Urban Heat Island, to znamená, že nějaký tepelný ostrov tam vzniká. K tomu, když připočtem k tomu, že města se koncentrují emise, tak vyplývá z toho takový specifický režim, co se týče klimatiky a kvality vzduší města. A ten se oplatí zvlášť studovat. Jak obecně se dá říct, že každý typ povrchu má nějaký specifický vliv na meteorologii, na klima, na kvalitu vzduší. Přesto se budeme zabývat městy, protože jednak v městách žije od roku 2009 víc než 50% lidí na světě. Takže tím, že tam žijou ty lidi, tak tím se vlastně i ty dopady meteorologické, klimatické soustředují v těch městech. Také se dá říct, že ta místní centra se zbudují s geologickou polohou měst. A k tomu dodáme to, že ta velikost těch měst se očekává, že bude růst a také emise, takže by doba bude ještě větší, takže všechno tohle spolu dává vlastně mnohé důvody, abychom studovali ty vztahy klima, kvalita ovzduší města. Takové ty specifické procesy, které se vlastně které se města vyskytují, je jich celá řada, nebudeme nějak mluvit o detailech, ale jde o tom zejména, že budovy a hlavně uliční kanály působí jako jistá past pro radiaci. Radiace se tam, ta sluneční radiace se vlastně pronikne do těch uličních kanálů, ale ta následná tepelná radiace od toho vlastně je už uvězněna uvnitř toho kanálu, takže vzniká vlastně specifický radiační teplný režim a také vznikne tam vlastně specifická turbulence města. Takže města mají jako jiný vliv na meteorologii než jiný povrch, mnohem komplikovanější. A abychom tyto vlivy mohli studovat, tak
tak musíme vžít, teda musíme vlastně vžít, co máme k dispozici. Máme regionální modely, které mají dořešení třeba 10 km. A když se podíváte na tu síť toho modelu, tak těžko, model s takovým dořešením těžko zachytí nějaké detaily v tom městě. Můžu učinit krok, že zvolím nějaký takzvaný subgrid v tom městě, ve kterém si budu počítat ty různé toky, ale pořád, ta subsít, ta podsít může být rozlišení kilometr na kilometr, ale pořád vlastně neuvidím ty drobné detaily v tom městě. Takže jako vlastně tím moc nezískám. A proto se vlastně začaly vyvíjet takzvané modely městské zástavby. Těch modelů je celá řada. A my jsme zvolili takový prostě jednodušší, který počítá pouze toky mezi uličním kanálem, mezi budovou a uličním, teda mezi povrchem a uličním kanálem, mezi budovama a uličním kanálem a mezi vlastně volnou atmosférou a uličním kanálem i mezi budovami a volnou atmosférou. Ten model se jmenuje single layer, ten model je celkem využívaný, ale my jsme ho vlastně jako první zaimplementovali do regionálního klimatického modelu Rexiemo, které jste již slyšeli od docentky Pálové. Ukážu vám takový ty hlavní výsledky toho vlivu těch měst. Je asi ta nejdůležitější veličina, teplota ve dvou metrech. Tady jsou vlastně simulace z 5 let, 25 a 29. A tady vidíte vliv té městské zástavby na noční a denní teploty. Tak vidíte, že opravdu se tady projevuje ten efekt toho městského tepelného ostrova a dochází tam oteplení v noci až po 1,5 stupňů. To oteplení v skutečnosti může být ještě víc vyšší, ale ten model nedokáže přesně vlastně zachytit to oteplení. Kvalitativní dává nám přesné výsledky. Ten teplený ostrov se přes den většinou vlastně zredukuje, takže ten ohřev přes den v létě díky vlastně těm městským městské zástavby je vlastně mnohem menší. Pouze třeba 0,6. Města mají vliv samozřejmě i na jiné veličiny, třeba na výpar. Na noční a denní výpar vidíte, opět barvou označujeme oblasti, kde dochází statisticky významným změnám. Takže co je bílý, tam jsou změny statisticky nevýznamné. Opět vidíte snížený výpar, jak v noci, tak přes den. Má to za důsledek to, že dochází k snížení konvektivních srážek. V noci nevidět nic samozřejmě, ale přes den ano. Takže tam vlastně docela významný pokles konvektivních srážek v těch městách, kde dá se identifikovat ty oblasti na městách. Dochází k noci mírnému poklesu ploušti mezní vrstvy, v létě mírnému nárůstu ploušti mezní vrstvy, ale ty změny jsou velmi malé. Také dochází k tomu, že díky městské zástavby se v noci mírně zvýší rychlost proudění, vlastně rychlost větru, a přes den přímo města dochází k poklesu. Taky zajímavý vliv vlastně města. Ale ten pokles se opravdu omezuje pouze na ta centra města. Na závěr ještě ukážu, jak vypadá vertikální řez teploty. Myslím, že je to 50. podoběžka. I v noci, i přes den vidět, že vlastně v té dolní troposféře v městní vrstvě dochází k ohřevu díky městám, kdežto nad tím dochází k mírnému poklesu. Abychom měli představu o nějaké konkrétní situaci, tak tady je měření teploty, je to ta růžová čára, je to měření teploty na jedné stanici automatického imisního monitoringu, průběh denní teploty. Jednak v centru, a jednak se dotýká nějaké stanice v centru v Ukraji, a jednak na okraji Prahy je to Lipuš a Řez, nebo jeden na sebe Prahy, Sud. A vidíte, že model vlastně popisuje ten průběh dobře, ale pořád je vlastně označen docela silnou systematickou chybou. Která ovšem, pokud uvažuju ten model toho města, tak částečně přes den vymizí. Vidíte, že vlastně ten rozdíl těch teplot, ten vliv toho teplného ostrova se začíná projevovat přes den a roste až do nočních hodin. Takže ta systematická chyba, která je vlastně modelu,
zrovna přes den, se přes den zredukuje na meční číslo. No a teď, když víme, že město má vliv na meteorologii, na klimatické podmínky, tak z toho vyplývá, že také na chemismus atmosféry, čili na kvalitu ovzduší. Protože teplota, jak teplota, jak povodění, vertikální mísení vlastně působí na transport, na depozici a na chemické procesy vlastně v atmosféře. Takže dá se vlastně očekávat, že tam bude jistý vliv na koncentrace některých klíčových látek, na oxidu ozonu a aerosoly. A takové první výsledky ukazují, tady vidíte absolutní koncentrace ozonu a absolutní koncentrace oxidu dusíku. A první výsledky nám ukazují, že díky těm nárůstům těch teplot v městách dochází jako nejasnému prostě jevu. V západní Evropě dochází k poklesu ozonu. Kdežto východní spíš drobnému nárůstu. Vysvětluji to tím, že vlastně ten nárůst ozonu v té teplotě vyšší v noci, kde dochází většinou odbourávání ozonu, takže chemické procesy, které vedou k tomu odbourávání, jsou vlastně urychleny tím, takže tady je prostě ta hydratace vyšší, takže dochází vlastně díky těm nárůstům teplot snížení ozonu. Kdežto ve východní Evropě, kde ty hydrační efekty jsou nižší, tak je tam méně mírný nárůst ozonu. A také, jak jsem ukazoval, že tam pokles pomerkových srážek, tak je tam nárůst oxidu dusíku. A ten nárůst také vlastně podmiňuje tu titraci, takže vlastně docela dobře korelují tyto obrazy, takže vyšší hladiny oxidu dusíku, nižší hladiny ozonu. Takže to jsou takový ty první náhled do toho, jak dokážou města vliv na kvalitu ovzduší pouze díky těm meteorologickým efektům. Nemluvím o emisích, samozřejmě emise z měst mají ten zásad, ten majoritní vliv. Ale to je jeden aspekt těch vlivů. Všechny tyto výsledky jsme vám ukazovali, publikovali nějaký mezinárodní časopisek, musíme koukat. Takže na závěr to shrnu. Měli jsme ty projekty, samozřejmě celkem jako úspěšně. V současnosti tedy se tady zaměřujeme na výzkum vlivu městské zástavy. Jak na klima, meteorologii, tak na kvalitu ovzduší. Hlavní experimentální nástroj, co používáme, je motor Kamex. A právě ta možná spolupráce, která se vlastně může nabízet, se týká těch vstupů do toho modelu. Protože ten model potřebuje emisní data, což potřebujeme nějaký agregované nebo zagregované formě, formátu. Potřebujeme data o využití povrchu, takzvané land use. Potřebujeme měření, nějaké prostě měření, také kromě těch rutinně měřených v rámci monitorování ovzduší. A vlastně ta spolupráce může týkat jakýkoliv jiných dat geografických, práce z GIS, nějaké interpolace dat, převedení jiného projekce a podobně. Takže tady se místa prostě možnosti spolupráce nabízejí. A také, když máme nějaké výsledky, tak se nám hodí, abychom prostě, aby ty partnery řekli, co potřebují, čemu to bude, nějakou zpětnou vazbou, abychom vlastně věděli, co máme modelovat. Takže je tady jako velmi prostě vlastně práci. Tak jsem se snažil trošku zkrátit, ale zpožděný. A myslím, že udržujeme konstantní časový skluz, čili je tady čas určitě na dotaz, a když by někdo měl. Jo, tak to je dlouhá. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli ty data jsou využitelné třeba v oboru architektury, jestli s tím nějak pracují, přizpůsobují nějak. No, většinou je to spíš naopak, že architekti nám dodají data o tom, o těch materiálech, aby věděli, jaké tam má albedo a tak, ale samozřejmě klimatické data architekti využívají k tomu, aby věděli, jak to zateplovat budovy a podobně. Ale komunikace architekta nám bohužel není úplně jako na vysoké úrovni. Jo, ano, to se dělá, to neděláme.
chtěli, já to ještě nebole viděla, který by mohlo přednášet zajímavé věci, ale to se týká vlastně simulace na docela velké rozlišení, třeba metrovým a přímo absolvovat porovnění kolem té budovy, ale to my nejsme schopni dělat s takovým modelem. Děláme modelování regionální tvorby, které jsou to rozlišení 10. A ještě jeden krátký dotaz, se to tak odpůjde. 2 metry, měříme teploty ve 2 metrech, centrum města, myslíte 2 metry nad zemí nebo nad průměrnou výškou, kolik? Jo, když je tam 2 metry, tak je to přímo opravdu 2 metry. Tak jakoby na prostě, na jedna stanice, běžící stanice je z 2 metry. A 2 metry berete od půdy nebo od povrchu? Od povrchu. To znamená, že od střechy je 2 metry na vás. Tak je od půdy. To znamená, že v tom kanonu dole ty ulici měříte místo. Protože na těch střechách se dá až tak ten teplý místo tak neprojde. To opravdu jako je záležitost těch ulicích, že tam ty lidi žijí. To nás stejně. Dobrý. Takže já bych poděkoval. A vlastně dostaneme u problematiky tedy vlivu polutantů na lidské zdraví a vlivu teda znečištění a budeme se zabývat tedy možností sledování expozice populace k vybraným environmentálním toxikantům a humánním monitoringem příspěvek tedy kolegů z třetí lékařské fakulty, který, jestli se nepletu, který přednese kolegyně Rozvola. Do takových třech skupin. Jednak jsou to biomarkery expozice,
nějaké expoziční testy se prováděly. Ty se tehdy prováděly spíše v nějakém pracovním prostředí, v nějakých velmi znečištěných provozech. Postupem času, jak se metody stávaly dostupnějšími a více se dbalo na životní prostředí, tak samozřejmě se z toho pracovního prostředí přeneslo sledování těch látek i do obecné roviny celé populace. Biomarkery účinku v podstatě signalizují už nějaké kroky zdraví. Mohou být specifické i nespecifické. To znamená, můžeme sledovat například nějaké endokrinní změny nebo fyziologické změny. Často se sledují změny hormonálních hladin, které jsou vyvolány velkým množstvím nějakých látek. Takže to jsou biomarkery účinku. A biomarkery vnímavosti vždy v podstatě nám ukazují buď získanou nebo geneticky podmíněnou nějakou změnu možnosti tím environmentálním stresovým přizpůsobit. To jsou pak dány jak třeba etnicky, tak věkem, tak místem, kde daná populace žije, i pohlavím a podobnými dalšími. Humánní biomonitoring momentálně zažívá, protože když se podíváme zpětně, tak těch celkových biomonitoringů populační tak nebylo, když to srovnáme s přírodovědci, už asi víme proč. Dělaly se zejména biomonitoringy, které sledovaly těžké kovy, jako olovo, kadmium, to si možná určitě vzpomenete, zaslechli jste určitě někdy, že se sledovaly pak i dále třeba organické persistentní látky PCB v mateřském mléce, někde v ústí nad Labem, potom se sledovalo třeba 12 někde v místě podpady a podobně. Ale většinou se to, co bylo sledováno, v podstatě byly těžké kovy a dále ty organické persistentní látky. Ovšem nebylo to nějak masové, vždycky to mělo nějaké ohnisko, třeba že PCR se myslím sledovalo na Ostravsku, Karvinsku a podobně. Vždycky to bylo tak nějak místně dané, což je teda logické vzhledem možnosti karvinu životů. My jsme se zaměřili na staláky, to z několika důvodů. Jednak poslední dobou se přímo raketově množí různé články odborné o staláky, ale zároveň u nás taky nejsou téměř vůbec k dispozici žádné údaje o nich. Nemyslím teď o jejich účinku na zdraví člověka, ale spíše o té expozici a o tom, jak populace je vystavena staláku. Proto momentálně se teď na třetí lékařské fakultě a na lékařské fakultě v Ostravě připravuje projekt, který bude staláky zjišťovat v moči studentů v rámci projektu prvou. Je asi dobré říct, co to teda ty vtáláty jsou a proč chceme studovat, co dělají. Nebo jestli nám vadí, nebo nalezneme základní charakteristiku. Určitě jste slovo vtáláty slyšeli, protože se o nich v poslední dobou hodně mluví. Občas se najde nějaký výrobek, kde je silně napsáno bez vtáláty, obsahuje vtáláty. Je to takový, nechci říct marketingový tak, ale je to prostě moderní téma. Jsou to v podstatě estery kyseliny ftalové. A když bych měl říct, kde pak jsou, tak jsou téměř všude. Když řeknu, že se používají při výrobě plastů, tak tím v podstatě říkám, že jsou téměř všude. Používají se pro změkčování plastů, takže všechno.
máme pro ukázku chemickou strukturu ftalátu, pro někoho je to na ukázku, pro někoho je to u nás pro pobavení, třeba pro ekonomii, takže budeme dát hezké obrázky. Kde se ftaláty používají? Jak jsem řekla, tedy jsou nezbytné pro výrobu plastů. A když si vezmeme vlastně tu strukturu těch měkkých plastů, tak se přijdeme na to, proč některý, zejména dětský hrače, často Česká obchodní inspekce zakazuje hračky, straší tím v novinách, že tyhle hračky se nesmí používat. Tak přesně u dětských hraček a druhých a podobných věcí se značně používají a děti jsou velmi ohroženou skupinou, protože u nich vlastně se vyvíjejí a ty ftaláty mají vliv při vývoji. Ale používají se i jinde, v podstatě na všechny obaly, a to nejen na třeba kosmetické obaly a různé jiné, ale i na obaly potravin. Takže si s nimi vlastně stáváme všude. Používají se do textilií, často ty studie zaměřují i na lidi v autech, protože různé plasty a čalumění v autech, tam se ptáty používají také a to auto je v podstatě taková zavřená krabice, takže tam se vlastně nemají ani příliš jako studie. Takže vidíme, že skutečně ptáty jsou téměř všude. Jaké jsou expoziční cesty? Tím, že jsou všude a tím, že se lehce uvolňují, tak ty expoziční cesty jsou docela velké. Jednak je tady můžeme sníst či vypít, že tady orálně z potravin, protože vlastně všechny ty potraviny jsou balené z těch, nebo ne všechny, ale velká část potravin je balená právě z plastek. Ale i některé léky jsou obtahovány, některé plastiklety, obtahované tablety, tam se taky používají ptáky. Dále kůží s sliznicemi při dotyku, říkáme předměty osobní hygieny a předměty osobní potřeby, které jsou vše, na co šaháme a co tedy používáme, různé plastové nádobí, plastové všechno. Dále i intravenózně, a to jsou ohroženi zejména pacienti, kteří dlouho pobývají v nemocnicích a kteří dostávají infuze, různé transfuze, zvlášť třeba pacienti při dialýze, kteří sedí a jsou dlouhou dobu napojeni na ty měkké hadičky, které právě také obsahují ftaláty. A ty vlastně čekají, jejich krev se vymění 10x, takže 60 litrů. Krve proteče těmi hadičkami a zároveň jejich tělem. A samozřejmě i další pacienti v nemocnicích. Dále ale i inhalačně. Jsou obsaženy v prachu různých materiálů, zvláště třeba z podlah a z nějakých tapet, se prostě dostávají do vnitřního prostředí, do vzduchu a mimo dýchání. A dále i z matky nemocnicích. Jaké mají vtaláty zdravotní riziko? Jejich akutní toxicita je nízká. Poté v podstatě se nemusíme zase až tak příliš bavit, ale tím, že působí dlouhodobě, tak jejich nebezpečí roste tím způsobem, jak se o něm dozvídáme více a více. Takže kde máme napsány, že nemají mutagenní účinek a nejsou zavřeny mezi karcinogeny, což by nás mohlo uklidnit. Ovšem našla jsem i články, kde někteří autoři už říkají, že to tak je, nebo minimálně, že je na to podezření, ale vlastně ten rozsah těch zdravotních rizik je docela velký. Porušení hormonální rovnováhy, takzvaná disbalance, ta patří mezi asi jednou z těch nejvíce diskutovaných a často se o ní mluví, ale dále jsou i poruchy reprodukce, snížení počtu spermií, snížení jejich životaschopnosti. Dále tady máme napsaný kryptorchismus, což je vlastně
problémy při obezitě, při možnosti vzniku alergií, funkcí jízdené vlázy a podobně. Zvláště se mluví také toho orientální vzadu, či nebezpečí pro malé novozené chlapce, tam je to proto se v těch studiích často sledují chlapci a děvčata zvlášť. Vtáváte se v těle biotransformují, to znamená, že oni nezůstávají v té své původní podobě, ale mění se na nějaké své metabolity. Aneknulují se, což zní sympaticky, ovšem, když vezmeme, že ta expozice je v podstatě kontinuální, tak je to milé, že se aneknulují, ale stejně je v těle máme. Těle se relativně rychle metabolizují, takže my sledujeme ne ty státy samotné, ale jejich metabolity. Některé z nich, ono je jich mnoho, takže se sledují buď celé skupiny, anebo jenom pouze některé. A problém je i s stanovením nějaké hranice, kdybychom řekli, že už jejich koncentrace v těch tělních tekutinách zpětně tedy pro člověka je nebezpečná. Takže vlastně ta koncentrace je určená pouze pro jednu celou skupinu a dále pro jeden ten metabol. Co víme o české populaci a jejich vztahu k ftalátům? V podstatě napověděl nám projekt, který se jmenoval Demokopec. A když se podíváte na to, že probíhal v roce 2010 a 2012, tak je vidět, že to je recentní výzkum. A to je v podstatě jediný výstup, který prozatím máme a na který teď budeme navazovat. Probíhal ve státech evropských, nejenom tedy Evropské unie, ale probíhal ve Polsku a ve Švýcarsku. A probíhal tak, že z každé té zemi bylo vybráno 120 polic matka dítě a jim byl odebrán vzorek moči a tam se sledovalo tedy koncentrace těch ptáků, což v každé té zemi nakonec v celku to bylo minimálně 5 těch metabolitů, u nás to bylo 8. Máme to naznáno. Máme to naznáno, že právě ty zdravotní limity byly stanovené pouze tedy u této skupiny. Kde máme výsledky toho projektu Demokofes? Tady vidíte, že Česko a Slovensko máme znázorněné červenými čísly, takže vidíte, že u nás ty koncentrace lidí byly docela vysoké. Asi někde uprostřed je Evropa. Vidíte, že jsme nad evropským průměrem. Zrovna tak jsme nad evropským průměrem, když stáhneme na matky. A výsledky toho, co samozřejmě dělali na matky, chlapce, děvčata a dále byly rozděleny městské a venkovské populace. Náš projekt teď bude směřovat na tu městskou populaci studentů, takže my tam máme podmínku, že ti studenti musí bydlet v Praze, což oni většinou budou studovat. Takže tady vidíme změny nejvíce. V podstatě jediný případ, kdy překračoval jeden chlapec, překračoval tu hranici 500 mikrogramů. Tady vidíme další ten metabolit ve vztahu k věku. Vidíme, že u dětí, čím mladší děti, tak tím mají větší koncentrace, což je logické, protože oni často prostě berou ty hračky, některé ty děti ještě potřebují. Proto je teď taková móda, že všichni nahrazují hračky dřevěnými nebo rozhodně prostě plastovými. Některých rodičů to jde takové hysterie čas. Takže jim sice nedají hračky,
zněly, že jediný vlastně ten metabolit byl vyšší u matek, takže jsou ty metabolity vyšší u dětí, protože ty mladší věkové kategorie jsou tedy více ohroženější. A že značná souvislost těch koncentrací těch metabolitů v talánu má s rekonstrukcemi věků v posledních dvou letech. Byly tam otázky takové, jak častý je pobyt v autech, jestli byl byt rekonstruován, jak často například jedí ti lidé jídlo z fast food, které je balené v takových těch obchodních krabičkách a podobně. Takže velká souvislost byla s těmi PVC podlahami, protože velká část populace propadla takové té rekonstrukce, co máme, všichni rekonstruovali děti. Samozřejmě podlahy, které jsou finančně dostupné většině, jsou většinou PVC. Momentálně se tedy připravuje studie nejenom u nás, tedy v Praze na naší fakultě, ale i na lékařské fakultě v Ostravě. Takže cílem by mělo nejenom ukázat vlastně, jaká ta expozice talátů v té skupině studentů je, ale pokusíme se i nějak srovnat, jestli tam je nějaká změna té expozice mezi Pravou a Ostravou. A chtěl bych tam dále přijít do údaje pro nějaké další zvážání, doporučení a pro určení rizik pro celou českou populaci, ne tedy pro populaci studentů. To je asi tak zkrátce. Bych poděkoval. Je nějaký takový urgentní... Zajímavé, jestli těch studentů taky budete sledovat ten jejich životní styl a všechny ty možné věci, jako bylo předchozí sesí. Tak nevím, já bych tam si nějaký doporučil ty další dotazy potom přesunout na kuloárovou diskuzi během přestávky na kávu, která by nás sledovat. Čili jestli to nějaký vysvětlující k tomu... Já bych to mám ráda řekla, ale jak si počítej, nevím. To byl možná, jestli kolegové vědí, taky ne. Já jsem se dozvěděla, že v tom projektu budu pracovat asi před 14 dny a jsem infiltrovaný přírodovědec na lékařskou fakultu, takže opravdu o tom momentálně moc nevím. Ale jestli se setkáme třeba za rok tady, tak vám to určitě řeknu. Předpokládám, že to bylo v rámci už toho evropského projektu. Tak a já bych prosím vás doporučoval, aby jsme udržovali konstantní skluz aspoň těch 10 minut, tak já bych doporučoval zkrátit přestávku na kávu o 5 minut, takže bychom začali tedy v půl, nikoli ještě. 20, které by tam stávalo.